Ahoj, čau čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budu cvičit venku, jo, jsem venku na zahradě. Někdo to chtěl, tak to tu má. A je trošku zima, tak jsem se trošku přioblíkl, mám mikinu. Nejvíc top. A dám si asi, už tu mám činky. Jo, jsem si to tu připravil. A ještě přemýšlím, ale to buď si dám kliky, anebo si dám kardio, ale spíš kardio, protože kliky dělám furt, jo, takže radši kardio a kliky si udělám příště zase, takže kliky můžu udělat zase v nějakým jiným videu, ale při takovém počasí, no doufám, že nezačne trošku mlholit nebo něco, protože fakt je, jako není úplně pěkné počasí, je trošku kosa a tak no. OK, už jsem si vás postavil, nebylo to ani moc těžké. Mám tu takové místo speciální. A tady mám teda ty činky, asi půjdu. Nevím, co bych mohl dneska vlastně, jo, dnes včera jsem cvičil. Počkej, co jsem? Ne včera, předevčírem, já už blbnu. Předevčírem jsem myslím, to já si nespomenu, no to je jedno, prostě něco zacvičím a vím, že ramena jsem necvičil, nebo já už vím, co jsem cvičil, břicho, takže dneska budou kámo, co ty vole, dneska dám ramena, takhle na venek dám ramena, což bude asi nejlepší a pak asi to kardio, no. Takže počkej, nebo jo, dáme ramena a doufám, že mi to nespadne na nohu, kamo, protože to by mě fakt... Tak. Počkej, já jdu... Tak. Neštěkej. Tak. A. Kurde, no, to je bolest, kámo, to je fakt bolest, ale brutal. Kámo, no, tak toto je něco. Ale jdu dál, já se toho nebojím. Kamo, teď to musím mít úplně rozpumpované jak prase, ale nebudu se svrkat, bude fakt hnusné počasí a nechci být nemocný. Protože jako nemocný fakt být nechci, pak bych nemohl cvičit, neměl bych na to vůbec sílu a takhle jsem prostě fit a cítím se moc dobře. Kurde, no, už jsem zrovna dal ruku do mokrého, protože v noci byla strašná bouřka o půl čtvrté, takže mě to úplně mě to zbudilo. To vím, že byla bouřka, fakt úplně tak... To byly blesky jak normálně efekty v nějakém filmu nebo něco.
Fakt, tu úplně blízkalo. Kamo, ne, já mám špinavou činku. Ne, to nechci utírat do té stylové mikiny. Kámo, sice ji mám jenom takhle na doma, ale i tak se mi líbí, takže tak. Počkej. Tak. Cítím, že to mám fakt hodně rozpumpované, to mám takové větší trošku. Takže fakt cítím, že to mám rozpumpované. Ale je to lepší, když mám kratší pauzy, aspoň si více na to zvyknu. A prostě nevím, mě to moc nedělá dobře, když mám třeba 3 minuty pauzu a pak začnu cvičit. Pak prostě začnu cvičit a mě to prostě nedělá dobře, takže já radši prostě chvíli počkám. A pak jdu zase další. Třeba tak minutu a půl počkám a jdu hnedka další. Tam mám psa, tak co jsem tam dělal furt. Kamo, počkej, mě se to furt uvolňuje. Nevím proč, ale uvolňuje se mi to pořád skoro. Fakt nechápu proč. Tak jo, už to mám. A jdu na to. Kamo, ne, už to nedávám. Já už jdu radši na to kardio, lidi. Ale tak je to dobré pozadí, ne? Dobré pozadí. A tam mám toho černého Black Knighta. Tyjo, hroznové víno, co už bude dobré? Zkusíme. Fuj, to je kyselé ještě. Fuj. Tak nic. Tak já jdu na to kardio teda. A asi budu skákat přes švihadlo, to už jsem dlouho nedělal. A to je teď momentálně taková moje nejoblíbenější. A ještě spinning, no, ale ten spinning, ten není tak často, jo. Takže si zaskáču přes švihadlo, udělám si kardio a budu mít pro dnešek splněno, jo. Říkám to nerad, já takhle rád cvičím, ale prostě co se dá dělat. Nemůžu to zase přehánět, jo. A tak, takže jo, já už to jdu připravit a ozvu se vám. Sice to lanko mám jenom takové tenké, ale to nevadí. To je jedno, protože stejně jak to jakože takhle mi vystačí. A mám to jenom jakoby na kardiotrénink, takže úplně v pohodě. Tak já jdu teda na to. Já to tu takhle trošku jenom otočím. Doufám... Ne. Pošuj. A jo, takhle jdu vidět dobře, to vidím odsud. To vidím odsud, že jdu vidět dobře. Takže já jdu na to.
Tak teď jsem se totálně švihl. To mám takové červené tady trochu. Zaspalec. Au. Jo, teď mám úplně takového motáka. Ale vyřazuje mě to teda pěkně. Kámo, tak teď jsem se švihl total. Ještě dám třikrát a konec. Ještě třikrát takhle zaskaču. Jakože na tři série a konec. Možná jsem špinavý někde. Počkej, nebo ještě dám, ať nejsem taká sračka, tak dám ještě. No tak to ne, to je už konec. Kámo, chuj. No, ok, let's go, no. Kámo. Dobře lidi, tak teďko může fakt konec. Jsem se ještě k tomu šel úplně brutal. To mám úplně červené. Nevím, jestli to vidíte.
Trošku takovou čárku tam mám na zafis tady. Já vám nevím, jak to ukázat, no ale to je jedno. Prostě jod. Já vím, jak vám to ukážu. Tady kamo, taká čárka tady. No. Tady nemám, nebo mám? Jo, tady mám dvě. Ale horší to je dozad, když se úplně brutálně švihnu dozad. A to je nejhorší. Dobře lidi. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like, za odběr, za sdílení, za nějaký komentář a tak. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!